behind you. Hello, okay. Kurva, jsi si poslintal mikrofon. Takže my si zdraví s Matem u další videa a tentokrát jsem tady s nikým, tady nejsem, já tady nejsem s nikým. Já se pokoju, čau macáku, čau. Ty jste jistý, jsi s nikým, tak neříkej žádný macáku, co to má být, tohleto a cheaty. A dneska jsme na serveru Gome HD a zahrajeme se mini hru rychlé postelové Backwards, no. Backwards. Mámo, volí mě záda. Pak se zahraj zádové války, bude to lepší. Ne, nebude. Ale to je jedno. Všechno bude lepší. Mámo, jsme tady. A víš, na čím já jsem přemýšlel? Že bych mohl jako, že tady do toho vydáš, že vždycky, když ty mluvíš, tak dát takovou kočičku, která vždycky... Chápeš? To by bylo vtipný, že? Kámo, hej, to by bylo úplně... Hele, týpek semka přišel. Hele, ty klu... Hej, jak jsem odhodil. Úplně, I don't... Fuck... O ne! Já to nemůžu... Kde je? Nahoře. To... Jo, počkej! Oni ho chcou! Ne! Jo, ha, počkej, what? Nahoře jde, kámo, ty jsi úplně dezorientovaný! Ježiši! Ty jsi úplně hloupoučký! Hej, počkej, úplně počkej. Hloupoučký! A ty není žádná díra, tak proč jsem já jsem myslel. Aha, jo, počkej. Ježiš, no. Proč já jdu pořád po tobě? Stavíš si tady jako schodečky. Jo, já se tady postavím. Protože já jo. Tak ne, kašu na ně, ty schodečky jsou trapný. To radši jdu hrát ty postelové války, nebudu tady ulejevat jako tady nějaký matemíček. Ale máte míček, nemá míček. Nemá míček, no tak. Já ten nemá víc věcí. No, jako třeba život nemá. Kde jsem ne... What the f... Ah! 17 FPS? Ty ve, tady je takových dropů, že jo, 17 FPS? Jejda, hej kámo, to mě tak... to mě tak mrzí, že máš jen 17 FPSek. Co s tím uděláme? A jo, tak to potom chňa... Proč nejde, ty jsi kokos, proč prostě jdeš tudma, já spíš chňa, jako já to chňápu, ale ty jdeš, vole, úplně někodma jinudma. Ty jsi retardovaný, chlapce. Ty jsi pozdížen. Já mám 33 goldů a já jsem spadnul, prostě, já jsem zakop, prostě. Ne, hej, ale jakože, počkej, nemůžeš ničit postala, jsem to ale kamo, já jsem... Tady mi to potřebuje vyhrát. A to nezmíš ničit postele. Však proto ničím ty postele, ne, aby se vyhráli. Ale ne, to není potřeba. Ale jo, je, však doháje. Však každý ne, dobrý kluča ví, ne. Postele jsou rozbitý. U nás doma? Ne. Kámo, je tady u nás, kámo, no a kámo, co? Pomoc. Jaký no a co, vole, chceš podržce? Jo a... Dělej, pomož mi. No, už jsem ho zabil. Počkej, jsem ho zabil dvakrát. The fuck? Já jsem ho zabil, to není fér. Ne, ty jsi to nezabil, mě to napsalo You killed put the stile. Proč tady stojíš? Tady mám říct, že jsem zlej kluk. Tak jo. Mamka řekla. Proč jsi zlej kluk? Já nevím. Jsi udělal ještě domácí úkoly, viď? Myslím, že ani neměli. Jen si musím dát referát na knížku, kterou jsem přečetl. Jenom nekecej! Dostaneš... Podrž se. On se staví, kámo, on si myslí, že tady Senka přijde, ale nepřijde, on je koko. Aha. Kámo, tady je rozdělaná postel. Kámo, já jsem ho schodil. Chrání to tady, ale vůbec nevím kde. A jo, to tady vlastně díra ve okně. Zabil jsem ho, tak pohoda. Ne, kámo, nám chcípne postel. Počkej, no, a proč jsi to zastavil? Dělej to dáš, máš na to ještě 2 sekundy. Si dláš prdel, že ty nemáš, ty máš krumpáč v ruce, děláš si prdel celé. A pro, já ho mám, protože jsem si ho koupil, ale ty ho máš mít už dávno, protože hraješ Bad Wars. Ty si fakt jako koukaj, hele, kde k nám týpek. Prej normálně, prostě frajer. Kámo, já jsem... What the fuck? Hej, děláš si, hej, kámo, ale jako mohl si třeba něco říct, jako. Koukaj, hele, kde k nám týpek. Aha, tak ještě jednu hru, protože hraješ ještě 10 minut. Tak je to 8,5 minuty, hele. A to je špatný. Fucking 8,5 minuty. Ty myslíš, že umíš dobře defensu, chlapče, ach bože! Kámo, jsem ve prostředku a mám teďka 3 góly, už jich mám víc jak 3 a mám 6! Chycha, chycha, chy! Mám 7, já chci ještě 8. A máte míček? Ne, mám 8 hodinky a chycha, chucha, chy! A mám víc hodinek, ty kokotko, ha! Nebreč, vole, nebudeš podržce, fujky! A fujky,
kulky. A co já? Fujky. Výpustná, velká ramena. A co já? Bože. Ten pocit, že připojí na číhlas než normálně, když dáš tohle, já ho měním, ale ty zníš úplně jak nějaký stripter. Vole, který má tak 10 dětí, kámo. A stripter, který je všichni živit. A ty jsi narodil sám, že jo? Ne, ty smrdla, to hezká, se nedělá, to se nedělá. To... No tak jako nedělá se to, ale dobrý, řekl, to byla hezká smrt, ne, kámo, hezky si odletěl. Proč sem dáváš pořád ty zrychlovací plošiny, já nechci kvůli ně spadnu. Já jsem takhle mám spadl kvůli týpkovi s velkým dikem, teda takovou tyčkou. Ne, spadni. Dik má určitě. Ne, ty píči, ne, vole, ty jsi takový debil, ty jsi to úplně přivolal. Mě tě nestraším. Já jsem se na tebe celou dobu koukal s Optifinem. Ale říkal jsem si, jak asi se učím, než nebo ne. Kapo, ale já nehraju, vole, já mám 20 FPS, chápeš, no? Já mám 20 posraných FPS! Vatem nehraje, tak vole, 20 FPS nehraju, vole. Nehraju. Ty tam vole, si vezmi Dejzra. Teďka si vezmi Dejzra, vole, ten hraje celý život na takových FPSkách. No, vidíš to, ještě na nich hraje líp jak ty. Styď se. Fuck my life, jakože. Ne, ale desinka týpek a bude na nás skákat, kámo týpek, kde bude na nás skákat, každé. Bude na nás skákat? Ano, podívej se nahoru. Ale jakože bude skákat jako tady. Na nás, nebo... Ne, vole! Jako by si to třikrát neřekl, ty kokosa. Ale ne, já jsem myslel jako, že... On bude jako skákat, nebo bude jako plavat, nebo... Ale já jsem myslel jako, že skákat jakože sexuální metody, chápeš to? Jakože chápeš to, jakož to matem plešatý, hnusný, ostr... Ty, já jsem malem nám zničil postel. Fú. Aha, to nemůžu, tak nic. Ty jsi fakt postižený, kámo. Já jsem profi bedvorser. Ty jsi profi kokot. Ty jsi zlej. Proč jsi, kámo, hej, chceš 17 goldů, hele? Jo, mohl jsi to říct asi celou chvilku, ale dobře, taky cool. Tak spadu si to vem. Jsem jich měl trošku víc, než 17, jsem jich... Já 17, jsem měl trošku... Jsi to úplně se zase, teďka nemůžu dát postali bloky. Už jo? Ale hele, jakože... Yellow post. Ale hele, jdi do prdele, jo. Ale hele, hele. Ale hele, vole, jako vole, jo. Vole. Vole, jako vole, do prdele. Hele, počkej, mám čekaj, hodiny. Čekaj, já jdu tam. Počkej, hele, já nám donesu hodiny, aby jakože jsme mě... Počkej, my máme jediný post. Nepadej! Ne! Ne! Come on, negramu. No a co? Čau. Bože. Prý ty nevěří. A já že čau. Já prostě, dek nám. Zabij ho! Co? Co? Co si to on říká? A jo. Naše postel. Pojď, ty zelenej zmrde. Pojď sem, ty čura. Pojď sem. What? What the fuck? What? Co? Já ho ne... No, oni jsou dead. Jako až takhle, jo, to teďka máme jako jeden versus jeden, jo. Never say never to new win. Bitch, you dead. Lul. Lul. Lel. Šnel. You dead, lul. Šnel. Počkej, jsem se dostal blbět. Šnel. Šnek. Tak já doufám, že se vám sem matemice klíbil, jestli ne, tak ho poslete do prdele a dejte odběr mě. Haha, OK, cahoj. What the fuck? Udlej si svůj odvod, bože můj. Tak jo. Pořádně. Tak jo, čau. Tak jo. Ale kam si říct taky chcet. User was moved. Já natáčím na full screen, že se posral záběr. Muna se byli kamišu. Mecko, podívej se na mě. Jsi hnusnej, no fuj, vole, chcípám. Proč tak blbě čumíš? Protože seš matem, fuj. Utíkej, honí tě matem, divokej, chce ti ho narvat do zadku. Ty nechce běháme do kolečka, what the fuck.